Hra Hogwarts Legacy vyšla už před 2 měsíci a v tomhle videu se podíváme na to, co všechno hru ještě čeká a co bych rád za obsah viděl. Po neskutečném úspěchu hry při vydání a zlomení hned několika rekordů nás čeká v nejbližší době vydání hry na starou generaci konzolí. A tohoto by se mělo po několika odkladech uskutečnit již 5. května roku 2023. A jsem opravdu zvědavý na to, jak hra bude vypadat. Doufám, že se nedočkáme podobného pruseru, jako když vyšel Cyberpunk 2077, který byl na starou generaci konzolí v podstatě několik měsíců po vydání nehratelný. Naštěstí se po skoro roce situace změnila, ale to už bylo pozdě. Co se týče verze Hogwarts Legacy pro starou generaci konzolí, je jasné, že budeme vůbec rádi, že hra poběží na 30 fps a u vylepšených verzí konzolí tak se maximálně dočkáme rozlišení 1440p. Ale jak říkám, můžeme být vůbec rádi, že ta hra na starou generaci konzolí vyjde. A když teda vyjde a budeme vůbec rádi, že hra dosáhne aspoň 30 fps a že doufejme většinu času se na tom frameratu udrží. Následně na to nás čeká v červnu verze pro Nintendo Switch a tady si naprosto vůbec nedovedu představit, jak ta hra poběží a co všechno budou muset vývojáři ve hře ořezat. Jediná varianta, která mi přijde reálná, tak je, že vezmu verzi pro starou generaci konzolí a budou ji na Switch streamovat. Podobně, jako to dělají služby GeForce Now a xCloud. Protože Nintendo Switch opravdu nemá potřebný výkon na to, aby tu hru rozjelo, aspoň na minimální detaily na 30 fps. Ale uvidíme, třeba se vývojářům povede nějaký menší kouzlo a nějakým zázrakem to na Switchi poběží. A jakmile se tohle všechno uskuteční, tak nás bude čekat dodatečný obsah základní hry. No, ne tak úplně, kéž by to tak bylo, ale vývojáři už před několika týdny oznámili, že na žádném DLCčku nepracují. Což je věc, která se ještě může změnit a třeba za týden můžou vývojáři začít pracovat na nějakém DLCčku, ale je to málo pravděpodobný. A jediné, co teda přichází v úvahu, tak je sequel k Hogwarts Legacy. A tady těch spekulací je několik. Jedna varianta je taková, že se podíváme do jiné školy než do Bradavic, což není vůbec špatný nápad. Sice už by se to nemohlo jmenovat Hogwarts Legacy, protože pochopitelně už nebudete v Bradavicích, ale špatný nápad to není. Druhá spekulace tak se týká toho, že budeme stále v Bradavicích. Akorát se mapa trochu zvětší. Jako bylo by to taky fajn. Ale já na té hře mám nahráno desítky hodin a tu mapu znám v podstatě naspamě. A mít další hru, kde budu hrát v té samé nebo z 90% stejné mapě, hrát dalších 50 hodin, mi nepřijde zrovna jako nejlepší nápad. Jako nechápejte mě špatně. Ta mapa, ten svět Hogwarts Legacy je strašně jako velký, rozsáhlý, detailní a super a nádherný. Ale kdyby se měli dostat další hru, za kterou by se měli zaplatit 2000, tak bych od toho chtěl trošku něco víc, než tu samou mapu. Za mě jsou super obě tyhle ty varianty. Za mě ale nejlepší řešení by bylo to nechat Bradavice a upravit okolní lokace. A hru zasadit třeba do moderní doby, aby za těch 100 plus let nebylo divné, že to prostředí okolo Bradavic tolik změnilo. A nebo se přesunout do úplně jiné školy teda a k tomu mít možnost ale prozkoumat třeba i ministerstvo čar a kouzel a podobní známý lokace. Ať už to bude tak či onak, tak s jistotou můžu říct, že víme, že nějaký pokračování Hogwarts Legacy bude. Bohužel ale nevíme, jaký přesně. Jestli to bude Hogwarts Legacy 2, nebo to bude Hogwarts Legacy nějaký sequel, tím pádem z jiné školy nebo z moderní doby. Naprosto vůbec tyhle informace nevíme, co ale s jistotou víme, že Hogwarts Legacy nebyla poslední takováhle hra, kterou jsme mohli dostat, protože v plánu je toho daleko víc. Každopádně by mě hodně zajímal váš názor tady na to. Co byste rádi viděli od Hogwarts Legacy 2 anebo od nějakého pokračování z této série? Jestli byste byli radši, kdybyste byli furt v Bradavicích, akorát by se změnila mapa, anebo by se ani mapa změnit nemusela, jen mi tam prostě dejte víc úkolů, nový příběh a já se nějak poradím, anebo hru zasadit do Bradavic, upravit okolní svět, jak už jsem říkal, třeba o 100 plus let, aby prostě nebylo divný, že to okolní prostředí je jiný, anebo hru zasadit do úplně jiné školy s jiným prostředím a s jiným příběhem. Během. Každopádně tohoto všechno bych byl rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Moc děkuju za podporu, moc děkuju za sledování, jste naprosto boží a já se s váma loučím u tohoto videa. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus. I heard something. Enjoy stealing hypocrites.
Gracias. You're the sod that saved Treadwell. Descendo. Think you're clever, cutting expedition. Stupid one. Iona Morgan was flourishing before you got to her. Descendo.